Dobrý večer, já vás vítám na 62. semináři Unie grafického designu a jsem velice rád, že naše pozvání přijal pan Martin Bělík, který vás seznámí s věci nebo s technologiemi, které jsou nové, které možná zásadním způsobem změní nebo už možná mění způsob, jakým připravujeme tiskoviny. A protože jde vývoj hodně rychle kupředu, tak doufám, že se o tom co nejvíc dneska dozvíme. Máte slovo. Děkuji. Rozhodně. Děkuji. Dobrý večer, já jsem rád, že jsem tady. Já jsem se sem hrozně dlouho chystal a furt to nějak nevycházelo, ale o nic jste nepřišli, protože jak jde doba, tak těch věcí je čím dál víc. Takže kdybych tady byl před rokem, tak některé věci říkat nemůžu, a když bych tady byl zase za rok, tak určitě bude něco nového. Jak jsem si vás běžně sečetl, tak jsem rád, že tady mám víc lidí než oba prezidentští kandidáti a mám tady dokonce i dvě židle, ale ani jednu nevyužiju, takže mám plný komfort. Skvěle. Tak, budu mluvit o tom, co dokáží dnešní technologie a budu se snažit vás inspirovat k tomu, abyste to ve své práci využívali. Poprosím o jednu věc, tady, jak říkal Filip, o těch dotazech. Já tam mám vždycky takový nějaký určitý úseky, který bych vždycky rád jakoby dotáhnul, protože je možné, že kdybyste se na něco zeptali u slajdu 9, tak ta odpověď je skryta ve slajdu 11. Jo, takže já vždycky v nějaký okamžik jako teda nějak nenápadně vyzvu, pravděpodobně se zeptám, jestli máte nějaké otázky a potom bychom pokračovali dál. Tak, co jsem si nachystal na vás, co pak tam máme? Prosím vás, tohle je úplně hrubá osnova, vůbec se s ní pochopitelně řídit nebudu, nějak to prostě poplyne. Já chci dneska mluvit o technologiích digitálních, chci o nich mluvit z toho důvodu, že mají budoucnost, že nebude to tak rychle, jako například v té fotografii, kde asi každý z vás fotografuje, někteří z vás máte i fotografický aparát, ale asi méně z vás už má klasický na filmy, přestože před pár lety jsme je ještě všichni měli zcela běžně. Ještě nedávno bylo nemyslitelné, že by se některé zakázky jinak dělaly než na offsetu, nebo na flexu, nebo hlubotiskem. Ale ta doba se prostě pořád mění, digitalizuje se a ono to znamená spoustu věcí. Já tady dneska budu mluvit o věcech, které zasahují do grafiky a budu mluvit o věcech, které zasahují ale i třeba do ekonomiky. Protože jsou dvě věci, které se strašně spolu prolínají. On jako sebelepší nápad, který vám nikdo nezaplatí, je v celku na nic. Ty dvě věci se prostě musí potkat. Takže jedna z těch věcí, já to tam postupně se k tomu budu dostávat, toho digitálního světa je ta, že veškeré konvenční technologie, jako je ten offset, jako je flexo a jiné, tak oni mají poměrně vysoké ty vstupní náklady na to, abyste něco vytiskli. Jednoduchý příklad, když budete tisknout na offsetu, musíte vyrobit 4 offsetové desky, musíte je dát do stroje, musíte to nějak vybarvit a pak vám vyjede první arch. Bezvadné. Stálo vás to třeba se vším všudy, se strojovým časem, obsluhou a tak dále, 1000 korun. To je dost. Ty digitální technologie, ale potom, když tisknete dále, tak pochopitelně to už se rozpouští, ta cena, protože to jste udělali jednou. Čili čím větší zakázka je, tím ta cena za ten arch klesá, až někde se zastaví. V tom digitálním světě je ta cena jednotná. Když si vytisknete jeden arch, pro zjednodušení bude stát korunu. Vytisknete 2 archy, budou stát 2 koruny. Co to znamená? Nevyplatí se mi, abych něco tisknul na sklad. Pokud se třeba rozhodnu vydat knihu a řekl bych si, je, to je skvělý, udělám knížku, vytisknu ji offsetem, půjdu do offsetové tiskárny, řeknu, prosím vás, udělejte mi nějaké kalkulace, teď oni mi udělají nějaké kalkulace a já s hrůzou zjistím, aby ta kniha byla pro mě zajímavá cenově, že bych jich měl udělat asi tak 2000 těch knížek. Tak teď začnu počítat, tak maminka, to je jedna knížka, ale tato nekoupí, ty to dám, manželka. A takhle prostě půjdete dál a zjistíte, že prostě reálně se zbavíte třeba 30-40 knížek. Ale ještě jich máte 1970. To není úplně málo. Dobře, vydáte se za nějakým vydavatelem. Já jsem Martin Bělík, jdu vydat knihu. A co jako? Tak tady jsem vám to přinesl. Tak tam zavoláte, jestli to někdo čet, nikdo to nečet. Neznají vás, bojí se to vydat, protože by museli udělat nějaký velký náklad. Ten digitální svět umožňuje to, protože, jak jste pochopili, tak ta každá knížka vás stojí stejně. To její vytištění. No tak já nemusím dělat 2000. Fajn, tak já jich udělám 100.
Já to rozdám svým kamarádům, pošlu to třeba nějakým vydavatelům. Já jsem nějaký Martin Bělík, tady jsem udělal knihu. Když budete mít chvíli na chatě, přeštěte si to. A třeba se to někde chytne. Třeba se to najednou začne prodávat. A pokud se to začne prodávat, bezva, tak já udám další tu knihu a už můžu točit nějaké peníze. Neleží mi v tom něco. Pak mi někdo prostě třeba zatelefonuje a řekne mi, ty vole, dík, tam máš strašnou chybu. Řeknu, aha, tak to opravím a nebude to ve 2000 knihách. Bude to jenom na tom začátku, protože já to tam změním. Nebo potom třeba časem nějaká odborná kniha, něco mě napadne, že je trochu jinak, že bych to mohl předělat, že bych mohl změnit fotku. Můžu na to reagovat, ta knížka může být živá. Není to něco, co prostě zafixuju nějaká fosílie, která prostě bude v těch krámech, jednou dnes skončí v levných knihách, jednou dnes skončí na skládce. A když to pak spočítáte, tak vás ta kniha stála mnohonásobně více, než byste ji udělali jiným způsobem. Takže digitál je o tom, nemusím toho tisknout moc. Budu tisknout to, co potřebuju. A to je hrozně důležité. Jak už jsem o tom mluvil, eliminuju rizika. Eliminuju to, že se bude muset něco změnit. Budu dneska mluvit třeba dosti o věcech, které se týkají obalů. Obaly jsou typickým příkladem. Prostě někdo udělá krásnou etiketu, řekne bezvadný, teď nám jich udělejte 20 milionů. Tak se udá 20 milionů etiket, běžné firmy tohle za nějakou dobu spotřebují. No, ale pak někoho v Evropské unii napadne, že vlastně na té etiketě by mělo být uvedeno, že vypijete-li tuto lahev vína, musíte pak běžet 2624 metrů, abyste vydali tu energii, kterou vám to víno dodalo. Máte na skladě třeba 90 milionů etiket. Tak to vyhodíte. Pokud budete dělat ty etikety digitálně, tak tam nemáte skoro nic a nic se neděje. Takže tohle jsou ty věci, nemusí to být jenom změny, že něco je špatně, ale ta legislativa přináší lecjaká překvapení a lecjaké prostě novinky, na které vy nějakým způsobem musíte reagovat a musí na ně reagovat vaši zákazníci. Můžete pracovat s variabilními daty, variabilními náklady, prostě nejste odkázáni na nějaký pevný schéma, nejste odkázáni na to, že kniha musí mít přesně tolik stránek, takovýhle rozměr a tak dále. Všemu se budeme věnovat. Co je důležité? Žádná zakázka není dost malá. Jedna z zakázek, o které tady budu mluvit, byl tento certifikát k pamětní minci. Byla to zakázka, které se dělalo celých 12 archů. 12 archů. Stálo to poměrně hodně peněz, je to krásná technologická záležitost a otevřela cestu pro majitele a tvůrce tohoto certifikátu k mnoha dalším zajímavým zakázkám. Takže zakázka nemusí být 1000, 2000, 100 000 náklad. Může to být 12 nádherných archů. A to, co se tím bude trošku prolínat a to, o čem často mluvím, budete moc účtovat vyšší ceny za tu vaši práci. Tak, něco budu ilustrovat na nějakých věcech z obalařiny, ale vy si zatím dokážete představit určitě spoustu jiných věcí. Podívejte se na etiketu, jak vypadala na plzeňské pivo, na Prazdroj. Když se na to podíváte, tak vám to přijde normální, klasická etiketa, prostě z nějakých 70. let. Nikomu nic není divné. Pak se na to podívejte očima prostě opravdu takového toho drsného marketingu. Tak. Plzeňský Prazdroj. Poprvé. Plzeňské pivo. Podruhé. Plzeňský Prazdroj. Potřetí. Vyrobeno. Plzeňský Prazdroj. Počtvrté. Na této jedné jediné etiketě se čtyřikrát dočtete, že je tam Plzeňský Prazdroj. Ku podivu je tam pouze jednou uvedená cena. Proč tam není čtyřikrát? Taky by tam mohlo být 4x360. Tohle to je klasická taková old fashion etiketa, která je prostě slouží pro takovou hromadnou distribuci zboží. Nějak vypadá a plní prostě čistě a jenom informační účel. Ta lahev, kterou si kupuješ s velkou pravděpodobností, protože je to tam čtyřikrát napsané, obsahuje Plzeňský Prazdroj a stojí to tyto peníze. Tyto etikety se dělali hlavně v době, kdy se prostě opravdu dělali veliké, veliké objemy. Takže typické pro ně jsou ohromné náklady, nulová variabilita. Ano, pochopitelně, dělají se i dnes, ale budeme mluvit hodně o tom, že už začínají být postupně nahrazovány něčím mnohem kreativnějším.
ten design se příliš neměnil a to, co bylo opravdu důležité, prostě konzervativní forma, klasické výrobní postupy, offsety, flexa. Mluvil jsem o tom, co to je informační funkce obalu. Tohle je nugeta. Když se na to podíváte, představte si dítě, které neví, co je nugeta. Neví to. Přijde do obchodu a maminka ho postaví před regál a řekne, vyber si tady nějakou sladkost. Dítě, které si vybere nugetu, buď umí číst, nebo zatajilo, že ví, co je nugeta, nebo si ji prostě nemůže vybrat. Jo. Podívejte se tady na ten poměr. Řekněme, že zde nahoře je nějaký jistý výtvarný prvek. A tady máme prostě 2/3 etikety, jsou věnovány nějakému textu, který když rozluštíte, tak v zásadě se tam praví, že byste to vůbec neměli kupovat, jo? Protože dítě pravděpodobně zemře ještě během večerníčku, až to sní. Takže tohle to je informační funkce obalu. Tenhle obal rozhodně neprodává. Já jsem to viděl, mě napadla jistá analogie vlastně s cigaretama. Protože, že to jsou cigarety, se dozvíte takhle v tomhletom proužku. Kdybych to obrátil, tak to odpovídá zhruba té nugetě poměrově. A tady se dovíte prostě ty srdcerivné vzkazy o tom, kdo z vašich příbuzných zemře, pokud tu krabičku cigaret dokouříte. Takže tohle je prostě čistě informační funkce. Takovýhle obal opravdu, opravdu neprodává. No a když se chcem začít posouvat k obalům, které by měli prodávat, měli by pomoct prodat ten výrobek, neměli by pouze informovat, co že tam je v té lahvi, v té krabice, v tom pytlíku, tak někdy člověk naráží na to, že lidé říkají, no ale oni to nechtějí měnit, jako, to jsou tak zvyklí. Tak já jsem si někde našel na internetu takový nějaký vývoj loga Coca-Coly, takové základní jako etapy, které tam byly. A člověk by si řekl, že Coca-Cola bude firma, která to logo má 1000 let stejné a vůbec to není pravda. Takže když Coca-Cola dokáže měnit v průběhu času své logo a reagovat na nějakou dobu, tak i zákazníci dokáží nějakým způsobem reagovat na své výrobky, na nějaké změny. No, před nějakou dobou se objevily první digitální technologie a začaly vstupovat do toho tiskového světa. Začaly se především používat pro nějaké malé série. To bych vám rád dneska z těch hlav dostal, že digitál rovná se malý náklad. Dneska pochopíte, že ano, může to tak být, ale vůbec to není pravda. A je to to, pro co by se měl používat, řekněme, nechci říct okrajově, ale ne dominantně. Takže byly doby, kdy se udělaly krásné etikety. Prostě krásný tisk, zlatá ražba, všechno nádherné. A to se dodalo těm vinařům. A vinař potom měl nějakou takovouhle etiketu a on potom nějakou vlastní technologií tam doplnil prostě, o jaké se jedná víno. Čili ta etiketa, která na začátku vypadala vcelku solidně, se změnila prostě v něco naprosto strašného. A tohle to všichni známe. Různé sublimační tiskárny, inkjetové tiskárny a tak dál a tak dál. Těm lidem trochu nedocházelo, že speciálně u vína ta etiketa je velmi důležitá z hlediska toho, jestli to zákazník koupí nebo nekoupí. Protože člověk přijde, stojí v té vinotéce, tam teď je hromada lahví v obchodě a teď jako co? Teď tady mám 20 lahví Miller Thurgau. A teďka který? A hodně lidí, myslím, že na tomhle tom postavili v celku úspěch templářské sklepy, které měly v celku atraktivní etikety, atraktivní lahve a víno, které nebylo příliš dobré, bylo nesmírně kupováno kvůli obalu. Jo, znalci vědí, čeho si mají všímat u toho vína, jo, vědí, co si mají najít na těch etiketách, co si mají přečíst, ale těch je málo. A většina lidí, ten mainstream, prostě tak postupuje tím způsobem, že je to prostě nějak musí oslovit, jo, musí jim to usnadnit, tu cestu. A pokud prostě vinář, který dá za korkový špunt nějaké koruny, za flašku, za tohle, potom se rozhodne, že ušetří nějaký mrzký halíř na tom a pak takhle zprasí etiketu, tak prostě fakt ten svůj business plán nemá úplně dobře postavený. Takže tohle to byla doba, kdy ten digitální tisk do toho začal vstupovat. No a já se zase vrátím k té informační funkci toho obalu. Tady vidíte regál z nějakého klasického obchodu. Vidíte tady Coca-Colu, takhle na pravé straně se trošku rýsuje Pepsi-Cola. Omlouvám se, fotka by byla lepší, ale jinou jsem na internetu nějak nestačil rychle najít. A
Když se na to podíváte, tak evidentně jo, červený je to prostě cola, tamhle je to Pepsi. Když zjednodušíme si to barevné vidění, tak si ten regál můžeme takhle omezit a vidíme prostě, jo, modrý to je Pepsi, červený je tohle, zelená, prostě žlutá je Fanta, zelený je Sprite a prostě nějakým způsobem vnímáte ty barvy. Vnímáte, že tam něco takovéhleho je. No a jednoho dne nastala prostě změna. Nastala veliká změna, která v praxi odstartovala skutečný nástup digitálních technologií prostě naplno do sfér, jako je obalařina. A já o ní mluvím hodně, protože na obalařinu se nabaluje spousta dalších věcí. Jakmile někdo něco produkuje, tak to do něčeho balí, ten člověk inzeruje, ten člověk o tom píše, ten člověk dělá letáky, dělá prostě direct mail a dělá spoustu dalších věcí. Takže ono se na to nabaluje. A na počátku staly dvě firmy, byla to firma Heineken a byla to firma Coca-Cola, a obě přistoupili k tomu svému projektu trošku jinak. Začal by Heinekenem, který byl o něco dřív. Jeho napadlo, že to pivo by se mohlo prodávat v nějakých speciálních obalech, konkrétně shrinkslívech. A jako pochopitelně ten primární důvod byl, že by se mohly prodat nějaký lahve navíc a za více peněz. Tady se omlouvám, tenhle slide je z konce kampaně. Na začátku kampaně tady bylo 39,99 eura. Teďka jako prakticky, tato jejich kampaň byla úžasná v tom, že ona je strašně těžká. První věc je ta, že oni potřebovali vybudovat nějaký webovský portál, na kterém byste si vy ty lahve vytvořili. To už samo o sobě není vůbec jednoduché. Vzpomeňme si všichni na naše vlastní webové stránky, jak si říkáme, no já to zaktualizuju, já udělám tohle, tohle. Ale tohle to vymyslet opravdu není jednoduché. Pak nastává druhá věc. Kde sehnat ty grafické návrhy? Vás je tady, řekněme, řádově 40, 50. Fajn, kdybyste každý udělali dva, tak jich mám stovku. No, to není nic moc. Oni jich potřebovali řádově tisíce. No, to se na mě asi vykašlete. No, takže Heineken to udělal tak, že oni udělali grafickou soutěž, dali tam poměrně atraktivní ceny. Do podmínek si dali to, že ty vaše návrhy mohou být využity, i když teda nevyhrajete. Takže jim se sešlo strašné množství grafických návrhů, oni hodně grafiků odměnili. No a potom z těch návrhů si brali ty různé komponenty, z nich si sestavovali prostě různé sady. A když potom vy jste šli na ten portál, tak jste si zvolili nejdřív nějakou kategorii té lahve pro zjednodušení, já nevím, třeba o sportu, o muzice, o nějakém koníčku, krajina a tak dále. A postupně jste se propadali dál a vybírali jste si různé segmenty, spoustu věcí jste si mohli navolit sami. No a nakonec jste si vlastně objednali 6 lahví piva ve speciálním balení a stálo vás to nějakých 30 euro plus poštovné, volně přeloženo 30 euro je řádově 750 korun za 6 piv upřesním. To není špatný jako obchod. Prodali toho v Holandsku hodně, následně to rozšířili do dalších 5 zemí, tuhle tu kampaň, a bylo to skutečně velmi, velmi úspěšné. Tak tohle byla firma, která byla pionýrem, která vlastně tohle to celé rozjela. Když se nad tím zamyslíte, tak ten koncept je dokonalý. Udělali web, dokázali si velmi elegantně sehnat grafické návrhy, vymysleli opravdu krásný koncept, vydělali na tom hodně peněz a udělali všem jako radost zúčastněným, protože vemte si, když bude mít třeba váš tatínek narozeniny, jestli půjdete do Billy nebo někam, koupíte mu 6 lahváčů a ty mu takhle dáte. To je blbý. Když ale mu dáte nějaké takovéhle, které jsou pěkné ještě ve speciálním balíku, tak to vypadá velmi dobře. Přestože těch 6 lahváčů byste koupili řádově za nějakých 140 korun a tedy za to dáte 750. Takže spokojený byl Heineken, protože prodal hodně piva. Spokojený byl ten, kdo si to pivo objednal, protože udělal někomu radost, a spokojený byl obdarovaný, protože mu to fakt tu radost udělalo. Tohle je úplně ideální záležitost. Když někdy slyšíte nějaké teoretiky, jak vám budou říkat v přednáškách o nějaké win-win strategii, tak to je ono. To je to, kdy vlastně všichni vyhráli, kdy jsou všichni úspěšní. Coca-Cola na to šla jinak. S tímhletím jste se setkali v České republice. Zdá se, jakoby, že primitivně. Jo? Tak na té etiketě bude jméno. Jako, no dobře, no a co? Jako?
No, ale ono to nebylo co. No a co? Já jsem dneska ráno u jednoho našeho zákazníka, jsme měli povídání pro jeho jako zákazníky taky o těchto technologiích a někdo se ptal, no, aby nedošlo k tomu, že se třeba v tom krámě to tam rozhrabali, rozházeli, aby našli tu svoji flašku. A jsem říkal, ano, to se přesně dělo. Jsou fotky ze světa, kde jsou vyházeny v prodejnách lahve a teenageři na Instagramu si našli tu svoji lahev a vyfotili se s tím. Krom toho, že tam máte to jméno, ono to má i praktickou funkci. Dneska jsou hodně takové ty open spaces, takové ty různé prostory, kde sedí strašná spousta lidí, kteří jako se snaží jakoby všichni pracovat v tom v jednom velkém společném prostoru, což jde teda extrémně špatně, pochopitelně, a tam mají někde nějakou sdílenou lednici a teď tam do toho dají nějaké nápoje, ale teď je evidentně jasné, koho je co. Když já tam dám nápoj Martin, flašku, tak pravděpodobně, když žijeme Karel, tak je blbej. Jo. Takže krom toho, že je to zajímavé pro ty lidi, tak jim to opravdu sehnalo novou klientelu, protože znám lidi, kteří tu kolu nikdy nekoupili. Jeden z nich je moje matka. Ovšem, když viděla v obchodě teda kolu s nápisem Martin, tak neodolala. Kola získala zákazníka. Bylo jich víc těch lidí, pochopitelně. A tady je třeba jedna hrozně důležitá věc. A tu bych chtěla, abyste si zapamatovali. To je takový plus digitální technologie, kterou si občas lidi neuvědomují. Já jsem jednou o tomhle povídal na nějaké flexotiskové konferenci. A to jsou lidé, co mají flexotiskové stroje a ti se na mě a mé kolegy dívají tak, že my jsme ti, kteří by chtěli, ať to všechno z té tiskárny vyhodí a koupí si ty naše stroje, protože jinak jsou úplně mrtví. Jo. Úplně tak to není pravda, my chceme, aby to udělali postupně, ale to je jedno. Ty vztahy jsou někdy trošku napjaté. A já jsem o tom teda hovořil a říkal jsem, kampaň probíhala tak, že oni si v každé zemi vybrali 300 nejpoužívanějších jmén, případně nějakých takových jakoby oslovení, já nevím, třeba jako šéf, miláček a tak. Takže vybrali takovýchto 300 slovních spojení a potom prostě udělali ty jednotlivé vrapy v daném případě. No a šlo to na ty obchody a teď tam nějaký zachmuřelý flexotiskař tam takhle něco ťukal do mobilu. Říkal jsem si, to jsem ho asi nezaujal, když tam píše SMSku. Opak byl pravdou, zaujal jsem ho. Se přihlásil a říká, pane Bělíku, já jsem to spočítal. Jména Martin se tisklo 8,5 kilometru. Říkám, to asi máte pravdu, no, to tak mohlo být. A on, to já bych to na tom flexotisku udělal levnějc. Já jsem říkal, a tak se jako nafouk, že jo, jak jsem mu to dal panečku digitalistovi jednomu. A já se tak na něj podíval a říkal jsem, vy máte pravdu. Jaká jediná věc? Znáte město, kde žijou jenom Martinové? A to je to strašně důležité. Ta digitální technologie, když to jede a tiskne, tak na každé té etikety, tohle jsou teda vrapy, jo, na každé, ale já budu říkat etikety pro zjednodušení, na každé té etiketě může být za sebou různá jména. Takže když vám to jde z té linky, tak už prostě máte zabalený karton, je tam Martin, Karel, Ivana, Miláček, šéf, maminka a tak dále, je to hotový. A když by to udělal ten člověk, on by to vytiskl levnějc teda, ovšem následně by poměrně prodělal těžké peníze na tom třídění těch lahví. Protože si to moc nemůžu představit, jak 8,5 kilometru teda lahví Martina promíchává s Karlem a jak na tom strahovském stadioně máš Karla! Nemám! Jo, a ty to tam tříděj. To je blbost, že jo, tohleto. Takže tohle je hrozně důležité. Někdy ten náklad, kdybyste se to spočítali, tak on opravdu by byl jakoby rádoby velký. Ale tím, že vy potřebujete udělat nějakou další vloženou funkci, což tady je konkrétně namíchání, a to se může týkat všeho, to můžou být nějaké kelímky, to můžou být nějaké kartičky, pohlednice a tak dál, těch aplikací je strašně moc, tak tohle to ta technologie dokáže. Tohle je strašně důležité a málo kdy se na to vzpomíná. No, ovšem doba šla dál a tady byla vlastně pionýrem Coca-Cola, která to teda prostřelila takovouhle věcí, které se budu teďka malou chvíli věnovat. Tady asi evidentně vidíte, že vzpomeňte si vždycky na tu nugetu. Tady evidentně ta informační hodnota toho obalu je významně menší než ta prodejní. Tady se úplně mění ta funkce, kde najednou prostě ten obal nemá jenom informovat, nekupuj si mě, jsem strašně nezdravý, ale měl by naopak prostě, já jsem hezký, vyber si mě, anebo si vyber toho vedle, ten je taky jako moc pěkný ten design. Úplně se to mění a někdy člověk trošku zapomíná, což je to vlastně chtěl.
To je fotka podobného regálu, co jste viděli předtím. Zase tady máme kolu, zase tady máme Pepsi. Já jsem to vybral jako takové typické značky, které jsou takové oponenti vůči sobě. A pokud takhle někdo přijde a není to teda skalní příznivce modré nebo červené, tak možná bude chvilku váhat. Možná se podívá na cenu, cena je stejná. No a pak se nějak rozhodne, nějak. Prostě. Možná podle nálady bude třeba hezky ten den, vybere si modrou. Možná vyhraje Sparta, fotbal, vybere si červenou. Těžko říct, co k tomu povede. No a když přijde k takovému regálu, tak se může snadno stát, že on zapomene, jestli chtěl Pepsi nebo jestli chtěl kolu. A teď úplně změní to rozhodování. Začne si říkat, ta modrá, to je docela dobrá, jako tohleta. A prostě tak nějak trochu vytěsní, jakože řešil si Pepsi nebo kola. A najednou on řeší, kterou z těchto barevných lahví vlastně chce mít. A to je to, o co jde. To je to, na čem ta kola udělala tu vynikající záležitost, že vytěsnila to, co je kolem. Tady si, já nevím, můžeme představit kofolu X stejných lahví prostě. Jo, hromady stejných lahví a mezi nima je najednou nějaká takováhle divočina. Takže ještě jednou se k tomu vracím. Ty nové funkce těch obalů a obecně těch tiskovin je snaha odlišit se, zaujmout. Není to už jenom stroze informovat, je to tak a tak. Ten obal prostě musí prodat. Co je důležitý? Pro laika jsou tyhle ty věci trošku hůře pochopitelné. Když se, jako kdybyste si přivedli někoho, kdo fakt o tom neví z hola nic a ty jste mu ukázali, hele, podívej se na ty lahve, jo, tak jako, myslíš si, že to jakoby, je to levnější vyrobit, než prostě ty normální, tak jako jsem říkal, že řekne, no to určitě ne, hele, to je super, to musí být drahý. To je to důležitý. Tohle to totiž umožňuje leckdy těm firmám pod záminkou nějaké limitované edice, speciální edice, trochu zdvihnout ty ceny nahoru, což je fajn pro ně. No a když ta edice skončí, ta limitovaná, tak jako někteří lidé zapomněli, kolik stála ta kola předtím, tak já se nemusím nutně vrátit až úplně dolů. A dneska prostě ty retaily hledají cesty, jak zvýšit ty ceny. No ovšem, oni spíš nehledají ceny, jak zvýšit ceny, oni se snaží neustále potírat náklady, ale to nejde do nekonečna. Jo. Měli by spíš jít tou obrácenou stranou, kdy se ta cena dá zvýšit. Těch lahví bylo mnoho milionů v rámci této kampaně. Na počátku bylo pouhých 23 grafik, z kterých vznikly ty unikátní designy. Teďka o tom budu mluvit trošku malinko hlouběji. Předpokládám, že jste designéři, takže jak se s tím tedy pracuje. Základním nástrojem na toto je software, který se jmenuje Smart Stream Designer s funkcí Mozaik. A vy máte na začátku nějaké takovéto zdrojové obrázky. Říká se jim seed file, ale to není úplně důležité. S nimi se dá pracovat takovým způsobem, že vy je můžete používat tak, že nějakým způsobem otočíte, nějakým způsobem posunete ten výřez, který z toho obrázku chcete použít a můžete i měnit velikost. Když si to ukážeme třeba tady na plechovce, tak tady vidíte, že z takového základního seed fileu můžu vytvořit takovéhle plechovky třeba jenom použitím různého měřítka, různého zvětšení. Takže tady vidím, jak to vypadá, když je to 200, když je to 400%, když je to 800%. Takže když se na to člověk podívá, těch 800 to už bude asi moc, 200 to je možná moc, 400 by mohlo být i tak akorát. Dělá se to takovým způsobem, že prostě na počátku je takovýhle nějaký design a potom se z něj generuje spousta těch jednotlivých unikátních designů. No a potom na konci máte takhle miliony lahví. Každá z nich je jiná, nenajdete dvě lahve stejné. Jak jsem říkal, že ta obalařina, že oni budou dosti mluvit, že má přesahy někam jinam, tak tady je to krásně vidět, protože ty lahve té Coca-Coly obsahovaly na sobě kód a když jste šli na stránky Coca-Coly, tak na základě toho kódu jste se dostali k tomu vašemu jedinému layoutu. Nikdo jiný na světě ho nemá, máte ho jenom vy, prostě ten kousek. A mohli jste to následně použít na to, abyste si objednali nějaké tričko, nějakou tašku a další předměty. Takže mělo to opravdu krásný dopad. A teď se zeptám, nebude žádný test, nebojte se, myslíte si, že se dá živit pitím Coca-Coly?
Vidím, že spíš si myslíte, že se nedá. Ta kampaň běžela pouze v několika zemích. A Coca-Cola stejně jako dokáže spojovat, tak dokáže rozdělovat lidi a má velké fanoušky a má prostě poměrně aktivní odpůrce. No a když se podíváte, tak třeba v Izraeli se nějakých 9 lahví vypité Coca-Coly prodávalo na eBay za $90. To znamená za $10 lahev. Abych zpravdu řekl, nevím přesně teďka, kolik stojí kola v Izraeli, ale řádově to budou $2-3. To znamená, je to nějakých zhruba $7 na jedné lahvi zisku. Takže to je taková jako myšlenka, jak se dá živit. Pokud nemáte Coca-Colu rádi, tak pochopitelně můžete Coca-Colu vylít a ty lahve můžete dát rovnou na eBay. A stačí začít relativně s malým kapitálem a pak už to prostě budete točit. Zase, vemte si ten sociální přesah toho. Představte si, a já budu skválně používat tu Nutellu. Já proti ní nic nemám. Já ji mám hrozně rád a jako malý kluk v Kolíně, kde ji vyráběli, jsme běhali na 1. máje za tím alegorickým vozem. Mladí nevědí, co je alegorický vůz, najděte si to na Google. A oni házeli ty malé nugety prostě malým školákům, kteří je tam prostě sbírali. A my, kteří jsme byli větší než někteří jiní spolužáci, tak jsme potom následně z těch menších spolužáků prostě dostali ty jejich úlovky. Ale co tím chci říct? Tohle je totiž krásná věc, že ten obál, ten výrobek se začne žít svým životem. Viděli jste někdy někoho, že by se vyfotil třeba už s tou zmíněnou nugetou někde na Instagramu? Já a moje nugeta? Pokud jo, tak asi už není mezi námi. Je v nějakém ústavu, ale to samé, prostě já nevím, prášek na praní nebo něco, jo. To jsou věci, s kterýma se pochopitelně nikdo nikdy nevyfotí. Ale jako s tímhletím najdete prostě fotografie těch lidí. Já tam budu mít za chvilku jeden produkt, kde prostě taky vzniklo mnoho filmů na YouTube, mnoho fotek na Instagramu, na Facebooku a všude. A ono to začne žít svým životem, začne si to dělat svoji vlastní reklamu a to je perfektní, co by jako chtěli víc ti výrobci. To je prostě jakoby nádherná záležitost. No a jak prostě říkám, že to prorůstá do všeho, no tak když děláte reklamu na něco, že každá lahev je jiná, no tak prostě i obálka časopisu by měla být každá jiná a taky byla každá jiná. Takže oni to skutečně vymysleli úplně do posledního puntíku. Nenašli jste 2 stejné billboardy, i na těch billboardech byly unikátní lahve. Všechno to bylo unikátní, aby prostě dokázali tu úžasnou sílu té kampaně. Takže tady vidíte, tenhle ten časopis dělal se tak, že vnitřek se vytiskl klasicky na offsetu, protože to byl veliký náklad, ale obálka se dělala digitálně, aby mohla být každá jiná. Spojilo se dohromady a vznikl takovýhle krásný časopis, kdy každý z těch lidí má to svoje unikátní číslo. Heineken nezahálel a on potom později v minulém roce také přišel s kampaní, která je založená na podobné technologii toho mozaiku. Já vám se k tomu ještě za chviličku vrátím technologicky. A zase na základě nějakých těch seed fileů, těch základních obrázků, vytvořil prostě takovéto unikátní slívy na pivo. Zdůrazňuji, tady se držel trošku při zdi, protože těch layoutů bylo pouze 9999. Oni mají čísla, takže to byla taková slabší akce, ale na druhou říkám to pochopitelně z legrace, protože to jsou věci, o kterých se tady v našich českých poměrech nikomu ani nesní. Každopádně, nevím, jak často navštěvujete nějaké velké obchody, ale můžu vás ubezpečit, že v žádném z nich nemají na skladě na prodejně 9999 lahví. To znamená to, abyste se opět setkali s 2 stejnýma lahvema, je v zásadě vyloučeno. No a to už pak rozpoutalo nějakou lavinu, jo? Že už to prostě všichni možní to tak různě začali aplikovat. Tohle je pivovar Bud Light z Ameriky, kteří taky začali prostě vytvářet úplně unikátní plechovky. A u tohohle bych se rád zastavil. Ten shrink sleeve, jo? Což je tedy ten smrštitelný obal, který se aplikuje na plechovky, na lahve, na všechno možné, má jednu vynikající vlastnost. On má prostě opravdu velikou plochu. Když se podíváte třeba na etiketu na víně, tak ona má nějaký rozměr, ale není moc veliký. Ale na druhou stranu tady je prostě veliká plocha, s kterou se dá hodně pracovat. A tím, že
Toto všechno, co vidíte, je děláno digitálními technologiemi. To znamená, těch plechovek může být klidně stovka třeba. Nemusí být 50 tisíc. Může to být, já nevím, 300 plechovek pro nějaký kongres. Může to být 10 tisíc plechovek piva pro nějaký malý hudební festival. Jo, všechno možné. A tady se potom odkrývá prostor pro ty lidi, co to připravují. No tak fajn, tak bude nějaký hudební festival, sponzoruje to teda ten pivovár. Tak vymyslete, podívejte se na program toho festivalu, o čem to je, jaké tam hrajou kapely a všechno. A když chodíte, asi každý jste byli na nějakém hudebním festivalu nebo na ně jezdíte, tak někdy člověk má v ruce program, většinou je to velmi krátkou chvíli, než ho někde ztratí, ale na hudebním festivalu, abyste potkali někoho, kdo nedrží v ruce nějaký nápoj, je nemožné v podstatě. Jo. Tam permanentně někdo chodí a má v ruce nějakou alkoholickou většinou kapalinu. A toho se dá hodně dobře využít, protože nejčastější je, ježíš, hele, kde hraje ta Ilona Čáková, prosím tě, ty, já nevím, máš program, no nemám, ztratil jsem ho. A teď ti lidi, prostě, tak někde to visí tamhle, no to už někdo ukrad. A prostě řeší, jo, takovýhle situace, fajn, hele, jde na tom pivu, jo, dejte mi to pivo, prosím vás, hele, počkej, Ilona, stage 2, 14.50. Jo, to už bylo. Aha, no tak nic. Tak půjdeme třeba tady v Pepíček zimu. Jo. Prostě je to věc, kde vy můžete opravdu tohleto použít. Můžete to udělat, já nevím, pro nějaký sportovní tým to navrhnout. Může tam být soupis jejich zápasů, soupiska těch lidí. Může to být tak, že některé sportovní týmy mají prostě své nápoje, které používají na střídačce. Fajn, tak jim udělejte návrhy, bude tady fotbalový dres, budou tady čísla, každý si to pozná prostě. Jo, 11, to je moje, jako jména tam nedávejte, ty se často mění, ale čísla zůstávají. Jo. Takže to má strašné využití. A co tím chci říct? Když vy za někým půjdete, budete mít nějaký nápad, tak za ním nechoďte s touhle prezentací, kterou tady měl nějaký Martin Bělík, protože vy mu to třeba ukážete, on řekne, je, to je super, jo. No, a co? Jako, nic. A pak nějak jako to vyšumí. Ne. Vy si to prohlídněte, tu prezentaci, popřemýšlejte si nad tím, zapřemýšlejte si, pro koho třeba děláte své práce, pro koho byste mohli dělat, koho znáte, koho byste mohli oslovit. Udělejte si nějaké koncepty, ale co je hlavní, nechte si je vyrobit. V tom digitálním světě, jak už jsem vám říkal, žádný náklad není dostatečně malý. Oni vám udělají opravdu i pár plechovek, budete si muset chvilku počkat, oni to tam přidají nakonec nějaké dávky a udělají vám je taky digitálně. A je to mnohem lepší, když za někým přijdete na to jednání, takhle to tam postavíte. Pak nějak začnete pomalu mluvit a zjistíte, že ten člověk vás tolik neposlouchá, protože on kouká, co to tam vlastně má a teď to prohlíží a zajímá ho to. To je to strašně důležité, co je. To není o tom, jak kdysi se všechno dělalo na těch offsetech a jiných strojích a teď se řešili nějaký nátisky a teď se to kalibrovalo a teď vy jste za někým přišli a řekli jste, no hele, tady je ta krabička, jo, na ty vizitky. No, ono to bude v podstatě jako asi takhle, ale ta zelená, ono to bude trošku jakoby, jako do žlutá, jo, a tohle bude jako takový víc hnědý a tohle ještě předěláme. Jako, to tam nemusíte chodit, jo, s tímhletím. Prostě vy tam musíte přijít s tím a říct, jo, to jsou, no, já jsem myslel takhle, že by to mohlo vypadat. Jo, a prostě přijít s hotovou věcí, protože ten člověk, strašně málo lidí ve spoustě firem na těch rozhodovacích postech má jakoby nějakou fantazii, má nějaký rozhled. Dneska, když se bavíme s lidma, kteří jsou marketéři ve velkých firmách, tak oni vám sypou ty zkratky SEO a já nevím, všechno možný teďka a Google Analytics jo, a tohle a teďka to sypou z rukávu a neznají elementární záležitosti. A to je prostě strašná chyba a tím, že ty lidi to nemají, tak prostě vy s nima musíte opravdu jednat někdy jak s malýma dětma a musí to mít jako takhle na podnose. Vymysleli jsme tuhletu věc, takhle to může vypadat, takhle. A pak je to už jenom na vás, jestli uspějete. To jsou takové poměrně divoké ukázky. Nemusí být ani tak divoké. Tohle to umožňuje taky dělat třeba etikety velmi decentně, velmi pěkně za použití málo barev. Jinak nevyhýbá se to prostě nejrůznějším odvětvím. Tady vidíte ukázku z tabákového průmyslu. A teď si, já se omlouvám, že o tom zase mluvím. Představte si teďka takhle, tam zkuste flashnout tu nugetu. Vidíte ji tam, tu nugetu? Zkuste to. Tohle je Nutella. Jo. Teď si představte to dítě u toho regálu. Jo.
jak tam jsou ty vaničky, ty nugety za těch asi 11 korun a tady jsou tyhle ty 850 gramové asi za stovku. Co ta maminka odnese domů? Já se vsadím, jo. Prostě bude to tohleto a vypadá to opravdu jako nádherně, jo. Přestože ta Nutella je mnohem méně kvalitní než ta nugeta, ale prostě tohle je věc, která je opravdu strašně hezká. A co je důležitý, přestože to jsou zase nekonečné množství prostě designu, každý z nich je jiný, tak je to vyrobitelné, realizovatelné nástroje, které jsou tady k dispozici. Tohle je ukázka podobné záležitosti. Tady takové to rozrůznění je děláno tady v oblasti tohoto pruhu, potom uši toho slona. Je tady pak ještě důležitá věc, to jméno. Firma Amarula, to je takové něco jako africké Baileys, je to nesmírně populární likér v té oblasti a oni se rozhodli podpořit akci na záchranu slonů. Jsem zjistil díky tomu, že v Africe žije údajně asi 400 tisíc slonů, tak oni udělali 400 tisíc lahví a na webu lidé mohli zadávat jména pro ty slony, protože ta kampaň v podstatě jakoby byla, už ten přesný název té kampaně už mi trochu vyšuměl, ale bylo to v podstatě o tom, pojmenuj slona a zachraň ho. Protože když dáte zvířeti jméno, tak máte problém ho zabít. Já to ilustruji, kdo už jste někdy byli na nějakém mém povídání, tak se omlouvám. Já to ilustruji na mém spolužákovi Pavlovi z gymnázia, který bydlel ve vsi Ovčáry a měl bráchu Oldu. A oni měli vždycky dvě prasata. Pavla a Oldu. A jedno zabíjeli před Vánoci. A můžu vám říct, že to byly veliké rozbroje, jestli zabijou teda Pavla nebo Oldu. Jo. A na tohle jsem si právě vzpomněl, když prostě prezentovali tento projekt, že opravdu, jakmile zvířeti dáte jméno, tak se to posune někam jinam. Teď se vrátím k těm penězům. Častokrát narazíte na to, že vám bude, vy někomu něco ukážete a ten vám řekne, no to bude určitě drahý, nebo to bude dražší. A v podnikání jako je několik takových pojmů. Jsou tam náklady, je tam obrat, je tam zisk. A já myslím, že byste vždycky ty lidi měli přivést na to, jestli jakoby chtějí mít co nejnižší náklady, anebo jestli chtějí co nejvíc vydělat. A já si myslím, že jako asi správný podnikatel by měl říct, že chce co nejvíce vydělat. A tohle je poměrně krásná ilustrace. Je to čokoláda z Izraele, která se prostě mraky let, ten obal vypadal takhle. Je to pro ně hrozně kultovní záležitost, my pochopitelně tuhle čokoládu neznáme, ale pro ně je to prostě něco prostě fakt jako echt. No a skupina grafiků ve spojení s lidma z HP je tak nějak přesvědčili, že by ten obal mohl vypadat jinak. Takže už vám známou technologií, kterou za chvilku přiblížím podrobně, jak se to dělá, vytvořili 1 milion unikátních obalů. Teďka ekonomicky jenom ty čísla, abyste viděli. Původně se to tisklo na 90 papír, cmykem 4.0. Když se podíváme tady, 90 papír zůstala, OK, to je stejné, ale tisklo se cmykem duplex, čili z obou stran, čili jednoznačně dráž. Tisklo se na digitálu, no, čili teda asi taky dráž než na tom offsetu. No nicméně výsledek, tady to ještě na tomhle tom je to, jakože to bylo předpokládáno. Předtím prodávali 10 tun čokolády za měsíc. V rámci této kampaně prodali za 1,5 měsíce 100 tun té čokolády. A to je to, o čem jsem hovořil s tím Instagramem a YouTubem. Najdete tam mraky takovýchhle kraviček, protože oni to udělali tak, že z druhé strany toho obalu je vlastně zase jako vytištěná tato struktura. Je to tam jakoby narýsované a vy, když to podle toho složíte, tak si složíte jakoby model té jejich krávy, toho jejich jakoby loga. Viděl jsem toho na Instagramu opravdu stovky, viděl jsem to na YouTube, jo, a zase, jo, představte si někoho, jak obál od nějaké čokolády, jo, jedlých kaštanů, jo, si prostě někde dá a teď se s tím fotí, jedlé kaštany, ty jo. Ne. Takže tady vidíte, jo, kdyby tam seděl někdo prostě a vy jste přišli jako a řekli, hele, uděláme to takhle, kolik bude stát ten obál? No to bude drahý, ne? Tak smete ze stolu to, že prodali takovýhle množství čokolády. Takže pokud narazíte na někoho, kdo bude permanentně se točit jenom na tom, a kolik to bude stát, řekněme, kolik to bude stát, než se to vůbec... Tak jako zkuste se nějak z toho jednání vymluvit a hledejte jiný kanál do té firmy. Pokud ho nenajdete, tak hledejte jinou firmu, kam byste mohli jít. Tady jste špatně v takovéto firmě.
Já jsem teda tady hodně mluvil o tom mozaiku a teď vám to tady ukážu na té praktické ukázce, že to existuje, tak dokládám tady, že to mám v ruce. Tady vidíte, tohle může být taková typická zakázka pro nějakou firmu, prostě pro nějaký kongres. Zatím si můžete představit cokoliv. Může to být nějaký sportovní tým, tady může být fotka sportovce. Prostě těch aplikací může být opravdu hodně. No a tady vidíme, že teda je tam nahoře Colonia DreamWorks, to je asi stejné na všech, ale vidím, že to pozadí se mění, že tam mám nějaké jiné nápisy a tady mám tu Lucku. Fajn, takže já mám čtyřikrát tady Luci a čtyřikrát mám jiné pozadí. Tady je jiná varianta, že tady mám teda všude jiná pozadí a tady mám úplně jiné lidi. Jo. Je to kombinace několika věcí a práce s variabilníma datama. Ta celá plechovka je rozdělená do několika zón. Máte zóny, které jsou dány natvrdo, prostě ano, tady bude tohleto. Potom máte zónu, kde jsou ta proměnná data, která se dělají v tou funkcí toho mozaiku, čili se generují náhodně. No a potom tam mám nějaké texty, které mi jdou z databáze, a to konkrétně jméno a konkrétně fotografii. Když si to rozložíme do plochy, tak to vypadá nějakým takovýmhle způsobem, když se to celé udělá. A tady je vlastně ten grafický návrh, kde já vím, že tady se mi budou načítat variabilní data, tady variabilní data, tady se mi bude načítat něco z nějaké databáze. No a já potom prostě mám nějakou databázi těch jmen, s kterou já pracuji, a za pomoci nastavení podmínek si dám, jestliže tady bude Ivana, tak do tohohle rámečku mi dej obrázek, který se jmenuje ivana.jpg. A na základě prostě tohohle toho, tak on si tam prostě náhodně načítá z té databáze jména, přizazuje fotografie, generuje náhodné pozadí a když se k tomu vrátím, tak prostě máte takovýhle výsledek. Čili je to na začátku jenom nějaký Excel, nějaký seznam jmén, nějaký seznam nějakých pár fotografií, no a k tomu nějaké to, nějaký ten základní obrázek, s kterým se pracuje. Který vypadal v daném případě tímhletím způsobem. Jo? Pohráli si, prostě udělali nějakou variaci s těma písmenama a potom vidíte tím, jak oni to tak různě posunuli, naklonili, otočili, že prostě z tohohle toho dokázali vygenerovat strašnou spoustu unikátních věcí. Já jenom k těm ukázkám. Já potom tady mám poměrně dosti ukázek. Mám tady ještě jednoho kolegu od nás z firmy. Já až skončím, tak já bych potom nějak ty stoly třeba posunul a hrozně rád vám to ukážu. Ale já teda, krom toho, že se bojím, když vám to tam pustím, například vzorek KitKatu, takže už se mi nevrátí, tak spíš se bojím, že totálně jako ztratím vaši pozornost, jak budete prostě listovat těma vzorkama. Takže já vám pak všechno, co tady máme, vám ukážeme a strašně rádi vám k tomu nějaké věci povíme, tak se nebojte, čas přijde. Takže tohle to byla ukázka plechovek a abyste viděli, že věci se nedělají jenom v zahraničí, tak prostě vytvářely se i čaje, jo. A takže byly různé čaje zepředu, měly tam různé hlášky na zadní straně. Tady je další realizace, která se dělala v České republice. Tohle jsme se všichni poučili, včetně tiskárny, která to vyráběla, protože co to jsou meme obrázky, to nikdo netušil. Jo. Takže jsme se prostě trošku vzdělali a oni, když si vezmete tohleto, když vygenerujete 10 000 variant pozadí, a k tomu máte 24 různých prostě předků, tak je to 24x 10 000 variant, jo, což je hodně. Takže tohle se také už dělalo v České republice. No a tady je další aplikace těch memo obrázků. Jsou takové zvláštní, nicméně jsou. Co je zajímavé? Stejně jako ta Coca-Cola, tak my třeba, když občas jezdíme na nějaké konference, tak se snažíme pro ty lidi vytvořit něco, aby jako viděli, že to jde. Takže my jsme třeba pro jednu konferenci na Slovensku jsme vytvářeli takovou sadu, kdy ti lidé dostali časopis, na obálce měli ten svůj design. On je takový, protože ono to vycházelo z loga toho časopisu, jo? Proto to není taková krása, jako byla třeba ta Coca-Cola. Takže dostali takovýto jakoby časopis. No ale prostě s úplně stejným designem dostali svůj sešit, mimochodem je to digitálně potištěné plátno, takže on ten sešit poměrně dosti vydrží. Další věc, kterou dostali, a budete se divit, stále tam je, dostali čokoládu, která byla také v tom. No a krom toho dostali i los,
ke kterému se ještě během večera vrátím. Takže ono se potom dá spárovat, že prostě můžete mít, já nevím, nějakou lahvičku, nějakou etiketu, nějakou krabičku, nějakou vizitku k tomu, nějaké věnování. Není to jenom o jednom osamoceném výrobku. Jo. Budete-li někdy něco takového dělat, tak největší legrace je to potom rozstřídit do těch tašek. Jo. Pokud jsou ty designy poměrně podobné, tak to není jednoduché, ale prostě nějak jsme to dali dohromady. Takže tohle je taková ukázka, že to opravdu nemusí být jenom o nějakém osamoceném výrobku, ale že to skutečně může být nějaká série, která má spolu něco společného. Teďka další zase taková jako praktická ukázka. Nevím, jestli někdo z vás pije vodku. Není to vcelku důležité. Možná je to i lepší. Budete mít třeba někoho, o kom prokazatelně víte, že tu vodku pije. A teď mu ji chcete koupit třeba k narozeninám. Dobře. Kterou? Já teda nevím, jako abych pravdu řekl, kdybych tam byl. Tak bych to asi hodnotil nějakými svými zkušenostmi, že po nějaké mi bylo špatně. Prostě asi, já nevím, nějak bych to vyhodnotil. Jo? Ale firma Smirnov možná to vyřešila jakoby za nás. Protože oni udělali takovýhle krásný obaly a je to 72 obrázků na 7 různých pozadích, což vám dá 504 variant. A jak se mluvilo o těch 9999 lahvích Heinekenů, tak si myslím, že ani 504 lahví Smirnovu nenajdete v jednom regále. Takže opět máte prostě šanci najít si obrázek, který se vám líbí, s tím pozadím, s kterým se je to spojené. A rázem možná ta původní volba, jestli mu koupíte Smirnova, ruský standard nebo tamhle to, se možná omezí na to, že mu koupíte ty dva fotbalisty tam. A nebo tequila, to je taky zajímavý nápoj. Tequila je nápoj z Jižní Ameriky a Jižní Amerika poměrně hodně prožívá takové věci, jako jsou Halloween a tak. Tak tady vidíte takovou halloweenskou edici, jak taky může vypadat takový obal prostě na tequilu. Není to asi pro žádného usedlého biznismena, ale myslím si, že cílová skupina tady je úplně někde jinde a tento obal je dokáže zaujmout. Tohle to jsou shrink sleevy. Teďka vám ukážu obrázek, který osobně já považuji ten produkt, který tam je, za jedno z nejúžasnějších využití shrink sleevů, který jsem jako viděl. Jo? Protože ta myšlenka je prostě nádherná. Tohle to je ouzo. A ono se to zdá zabalit všelijak. A ti Řekové to teda prostě pojali to trošku mytologicky, udělali tam ty různé bohy. Ale co je na tom geniální? Jako málo kdo koupí jednu tu flašku. Jo, to vám prostě nedá. Jo. Jako jde to. Jo. Jde to koupit jednu, ale blbě. Jo. Takže jako tohle to je strašně hezké, že teď prostě, já si opravdu troufnu říct, že této firmě to určitě zvedlo obrat, protože předtím si ty lidi vzali tak jako turista, tak jednu si vemou, kdo ví, jaký to bude. Ale prostě tohle tvoří takový nějaký logický celek a pokud třeba ještě se k tomu dodělají někde nějaký krabičky, nějaké doprovodné věci, tak si troufnu říct, že většina lidí tyhle ty věci dokáže koupit dvakrát. Čili budete-li designovat někdy něco na nějakou lahev, tak těch možností je strašně moc. Vzpomeňte si to, co vám ta lahev připomíná. Další takový opravdu krásný případ je firma L'Oréal, která v jednotlivých letech kupuje autorská práva na postavičky od Pixaru a aplikuje to na různé dětské šampony. A dává jim prostě nějaká šílená jména těm šamponům, ale v zásadě to jsou úplně stejné šampony. Ale co je důležité, tak šampony tedy děti kupují jako o život. Nyní se psou dva tábory. První je L'Oréal, který tvrdí, že jako ta jejich drogerie, co dělají pro ty děti, je prostě vynikající a výborně se prodává. Oproti tomu, teďka trošku fabuluji, stojí sdružení matek, které tvrdí, že to možná nejsou špatné šampony, ale rozhodně se děti nemyjí více, neboť mnoho dětí bylo přistiženo, jak v koupelnách vylévá obsah této lahve, protože prostě měli, já nevím, tady a chtěli ještě buráka, jo, a prostě tam toho šamponu ještě bylo hodně, a kdo ví, jak dlouho to tam bude, tak to prostě jako vystříkávali. Ale zase, vemte to věcně, v tom dítěti se vytvoří hezký vztah k šamponům prostě, jo. Představte si, že by tady byly, já nevím, nějaká prostě flaška březový šampon pro děti. Jenom nápis, zelený, šiška třeba by tam mohla být, to je dobrý nápad. Šiška, březový šampon. Březový šampon, šiška, březový šampon. Jo. A teď tam přijde to dítě. A já si fakt troufnu říct, že nebude tahat maminku, kup mi tu šišku, mami, jo. Ne.
Já si myslím, že to bude prostě opravdu o tom, je, já chci tady tohle, jo, a tam to ještě nemám a kup mi to, ne, já tě to nekoupím, ne, sedne si. A to je prostě perfektní, jako dítě má krásný vztah k šamponu, vytvoří si podvědomě nějaký vztah k L'Orealu, matka to teda koupí, L'Oreal je spokojený, všichni jsou spokojení, teď je to dobrý, o tohle to nám jde. Takže jako někdy trošku pominte ty aspekty, takové ty, jako ty zelené aspekty a takové ty férové aspekty, ale prostě se zamyslete nad tím, jestli to někomu udělá radost a když to někomu udělá radost, že to vyleje a koupí si novou lahev, proč ne, jako. Dají se tak dělat různé věci, dají se tak dělat třeba kalendáře. A zase, je to o tom efektu, zase vemte, ten člověk přijde do té prodejny a ty tam má prostě x nějakých kalendářů, který se dávají na stůl. A zase prostě jeho může zaujmout nějaký layout takovýhle, a ty jako zapomeneš, že tady je tohle, tady jsou kočičky, tady jsou hrady a dívá se po něčem takovém. Ale úplně stejně se dají variovat nějaké další věci. Vy třeba budete mít kalendář, bude to řekněme jenom třeba roční kalendář, budete mít jakoby k dispozici 13 políček, první na tu titulku a na 12 jednotlivých měsíců. A máte třeba hodně fotek, jste nějaká velká organizace, jste třeba zoologická zahrada, máte 1000 zvířat. 13 míst v kalendáři. Sakra, blbý. No tak dobře, tak to prostě udělejte, si databázi v obrázku těch zvířat, dejte tomu nějaký pravidla a ten digitální stroj vám dokáže to zamíchat a v každý kalendář, co prostě vyjde ven, tak to tam bude jinak namíchaný. No a to prostě člověk přijde do krámu, jo, počka, tady není slon, jako, slon je tadyhle, u rybiček, jo. A jo, je to najednou nějaká hra, je to nějaká tiskovina, která je unikátní, i s tímhletím se dá hrát, nemusí to být všechno stejné. Můžete zamíchat hrady, můžete zamíchat recepty, může to být cokoliv. Nemusí ten obsah prostě být statický. Dá se s tím pracovat. Já asi tady v tenhle ten okamžik bych na chvilku zastavil, protože já se tady ještě možná ukážu jednu věc, která se dotýká této funkce a potom bych se zeptal, jestli máte nějaký dotaz. Tady jsem teda mluvil o tom, že tady se mi nějakým způsobem prostě generují různé fragmenty té grafiky a vytváří to unikátní obrazy. Ještě když jsem mluvil třeba o té práci s tou databází, jak se tam měnily tady ty fotografie a ty jména, tak jestli znáte grafický časopis Font, tak my jsme jednou přemýšleli, jak lidem trošku osvítit práci s variabilníma datama. A tenhle časopis, tohleto číslo bylo věnováno střelbě, tak jsme přemýšleli, co s tím. No a nakonec teda jsme vytvořili nějaká pravidla, vytiskli jsme digitálně obálky všechny a každý, kdo to koupil, tak měl jiné zásahy na tom terči. A na veletrhu Polygraf byla vyhlášená soutěž, že kdo přišel s časopisem, tak se sečetlo, kolik má zásahů v tom terči. On obdržel prostě potvrzení lovce, s kterým se potom vrátil v určenou hodinu a ty nejlepší střelci byli odměněni. Vím, že první cena byla, myslím, že lahev myslivce. A pro absolutního lůzra jsme měli myslivecký salám. Ale my jsme ho nesehnali, ten myslivecký salám. Ale já jsem všechny uklidňoval, že aby přišel někdo, kdo tam nemá ani výstřel, že to můžeme být v klidu, to číslo je jedno. No, ten člověk teda přišel, no. Nicméně salám jsme mu slíbili, ale nějak to potom časem nedopadlo asi úplně dobře. Jestli sedí tady, tak se mu omlouvám a když tak pak se můžeme někde stavit. Když se podíváte na tyhle ty obrázky, tak vidíte, že jsou stejné. Na první pohled úplně ne, ale když se podíváte hlouběji, tak zjistíte, že ano. A je tady jediný rozdíl v tom, že prostě ty objekty mají různé barvy. Jo? Čili třeba tady, co má, já nevím, nějakou světle zelenou barvu, tak tady má růžovou. Takže všechno, co je tam světlo zelený, je tady prostě růžový. A tohle to je věc, kdy já nechci udělat až takovou divočinu, a chci tam zachovat nějaký ráz toho obalu, takže si můžu pohrát s těma barvama. Já vám to ukážu na těch plechovkách, které jste předtím viděli. Tady vidíte stejné nápisy na těch plechovkách, nejsou teda tady jakoby náhodně, ale vidíte, že každý z nich je jinak. A ještě lepší ukázka je tady u těchto těch arašídů. Tady prostě, když děláte tu grafiku, tak vy mu řeknete, tak, tohle ten arašíd, to tělo, bude barva číslo 1, ten nápis bude taky barva číslo 1 a teďka prostě označíte si tam různé oblasti, potom si vyberete barvy a
ten program náhodně načítá ty barvy, vybírá je a umisťuje tam. A zase tady máte takový ten efekt, že přijdete k tomu regálu a teďka vidíte fialové, žluté, zelené, modré a teď koukáte, je, který ho si vezmu? A zapomenete, že vedle v plastovém pytlíku jsou nějaké solené čínské arašídy a zvolíte si tady nějaký drahý výrobek, že se vám líbí ten panáček. Takže tohle je taky další možnost, jak se to dá udělat. Ty možnosti jsou opravdu hodně neomezené, dá se s tím prostě, dá se pracovat, dají se variovat různé nápisy, jenom nějaké různé grafiky, různé barvy. A je tady zase to kouzlo toho digitálu v tom, že on to dokáže za sebe namíchat. Jo. Takže vy třeba se rozhodnete někomu udělat nějaké pytlíky na čaj. Bezvadné, tak se udělají pytlíky na čaj a na každém z nich může být nějaké jiné sdělení. Takže třeba, když si ráno vytáhnete pytlík, tak se na ně podíváte. Zítra začnu hubnout. No super, zítra, dneska jsem v klidu. Jo. Další den tam třeba se dočtete, v sobotu zavolám tchýni, dneska je čtvrtek, dobrý to je. Jo. Můžete tam mít prostě krásné vzkazy a lze to zase zařídit, že prostě se nepotkají nikomu nějaké stejné. Mimochodem, tohle to je docela taky pěkný nápad. Když jsem to dostal poprvé, tak jsem na chvilku znejistěl, cože jsem to vlastně dostal, ale je to čaj teda, jo. Pro ty, co jste blíž, tak možná vidíte. Ale co je ještě důležitější, ono je to vizitka zároveň. A to je jako hrozně fajn nápad, protože vizitka, ano, všichni z nás máme vizitky, vizitky se neustále dělají, je to dobře, ale jaký je chod vizitky? Dneska mobil, cvak, převedu, že jo, boom, vizitka někam. Někdo vizitky sbírá, ale tady prostě, no tak dobrý, tak si ho přepíšu do toho Outlooku, vypiju si čaj a je to v pohodě. Takže tohle je třeba hrozně hezký nápad, co se dá udělat s obyčejným pytlíkem čaje a myslím si, že jestli nějaká firma prodává čaje a její prodejci nemají takovéto vizitky, tak jestli někdo máte takového klienta, tak jako zkuste se nad tím zamyslet, dá se to vyrobit a není to úplně špatné. Tohle byla první část, nebojte se, ty další budou kratší. Jo, já tady řekl, abyste tady nezemřeli nějakou hroznou smrtí. Máte k tomuhle nějaký dotaz? To je dobře, já jako... Chtěl bych se zeptat, jak se řeší, jestli se dá vůbec toto řešit, napojení, když se vlastně obtočí ten obal, jestli se nějak dá vyřešit to napojení, když se to generují ty návrhy. Aby se vám to potkalo takhle. Ano, ano. No, do jisté míry ano, ale vy jste vždycky limitovaný v podstatě tím lepicím zařízením, který tam je, jo. Každá technologie, ta dokončovací, má nějaké jisté limity. Třeba, když se budeme dívat na tu plechovku. Jo. Víte, jak se dělají shrink sleevey? Když tak odkazuju na poslední číslo časopisu Fond, udělali se na malý seriál. Shrink sleeve je v podstatě, já to říkám, řeknu strašně zjednodušeně. Taková tenká, prostě tenký plast, na kterém je natištěný ten motiv, je na něm natištěný ze spoda, čili ze zhora je ten plast. Udělá se z toho takový rukáv, který se navlékne na tu plechovku, je o něco větší a pak se to v tunelu, takovou kombinací tepla, prostě horký páry, tak vlastně on se smrskne a obklopí tu lahev. Může kopírovat různé tvary, může kopírovat i takové tvary, jak jste viděli tam na tom ouzu. Ty tvary prostě můžou být nejrůznější, které jsou. Čili takhle se to dělá. Ale každá ta věc má nějaké technologické limity, pochopitelně. Jedna věc je, že ten shrink sleeve, když se dělá, tak se nejdřív tiskne v pásu a ten pás se následně musí slepit. Ono se to, sice vy to můžete stokrát si to nějak nasimulovat, aby se vám to tam hezky potkalo, ale co vám potom v reálu udělá ta klasická lepička, nikdo neví. Proto je dobré v takových kritických místech používat nějaké motivy, které jakoby jsou neutrální, kde to nevadí, když se to nepotká. Další důležitá věc je, pokud budete dělat s nějakým takovýmhle tvarem, že prostě na něj pak něco uděláte, tak si musíte jakoby domyslet to, že tady se to hrozně zdeformuje. A v tomhle tom bych odkázal na firmy, které jako už finálně prostě tohleto tisknou. Protože oni mají k dispozici takové nástroje, které dokáží reagovat na to zkreslení. To znamená, vy když si to prostě namalujete v té ploše, tak třeba ten barkód máte pravouhlý. Ale v okamžiku, kdy se dostane do nějakého prostě místa na té lahvi a došlo by k tomu smrštění, tak se prostě z něj najednou stane nějaký lichoběžník. A jsou nástroje, jak se tohle to dá udělat, že vlastně v tom plochém návrhu to já zdeformuju, takže to vypadá divně. Ale když to naaplikuju na tu lahev, tak je to najednou v pořádku. To znamená,
Sice ta technologie teoreticky by to dokázala. Já můžu vědět, ta lahev je takhle široká, prostě tady by se mi to potkalo, udělám to. Ale v praxi ty lepicí stroje mají nějaké tolerance a nedá se na to úplně spolehnout. Proto se do těchto míst těch slepů většinou volí nějaké plochy, nějaké motivy, kde ten spoj není vidět nebo to neruší. Teďka malinko odskočím k jedné věci, kterou považuji trošku za důležitou. Hrozně často se skloňuje všude možně personalizace. Je to personalizovaný. Dobře. Ovšem, ono to většinou znamená to, že se tam použije prostě nějaké jméno, příjmení, adresa a je to použito jakoby jenom pro tu komunikaci nějakou. Ukážu vám nějaké praktické příklady. Tohle je personalizace dortu. Jo. Takže vidíme, že jeden je pro Sandru, jeden je pro Marka. Tady je personalizace tiskoviny, kde tam teda někdo něco vytisk a Lisa Watson si řekla, juhuš, tam je moje jméno, teda to je věc. Jo. Takže tohle je pro spoustu lidí personalizace, že někde je třeba jméno. Jo. Jinak třeba vrcholná tiskovina, personalizovaná, je třeba bankovní výpis. To je absolutně personalizovaný. Ale není to rozhodně nic krásného. A jak se právě o tom mluví, že se ty věci dají personalizovat a tak dále. Já si myslím, že by to mělo být o něčem jiném. Já jsem to pracovně nazval přizpůsobení. Jsem proto nenašel nějaký úplný ekvivalent. A je to o tom, že vy prostě pro vytvoření toho produktu, té nabídky, prostě použijete něco víc, co víte o těch lidech. Může to být typicky. Jestli je to muž, jestli je to žena, kolik mu je let, odkud pochází, jestliže třeba vím, co kupuje, kolik má peněz, tak na základě toho já potom dokážu přizpůsobovat ty věci a dokážu jim posílat nějaké příslušné nabídky. Nikdo z nás nemá rád spamy. Nikdo nemá rád ty elektronické spamy, nikdo nemá rád ty papírové spamy. Hodně z vás má na schránkách nějaké vzkazy typu prosím, nevhazujte reklamu a podobně. Je to prostě z toho důvodu, že dostáváme věci, které nás nezajímají. Když byste dostávali věci, které vás zajímat budou, tak to asi nebudete vyhazovat. O tom svědčí tato ukázka jedné poštovní schránky, na které nevím, jestli na to zezadu vidíte, ale to sdělení je v podstatě o tom, nevhazujte letáky kromě voucherů na pizzu. Jo. To je v celku jednoznačné sdělení. Ten člověk prostě má rád pizzu a sleva je vítána a ty ostatní věci ho nezajímají. A tohle to vypadá legračně, na druhou stranu je to prostě strašně důležité. Když se podíváte tady na to, je to hrozně jednoduchá tabulečka. Máte tady 4 lidi. Máte tady 2 muže, 2 ženy, z hlediska zákazníka. Jeden je dobrý zákazník, jeden je slabý. Pak tady máte, tady jsem to zjednodušil, to mají všichni stejní, jsou dospělí. Dobře. A pokud tyhle ty lidi máte obeslat nějakým, máte vytvořit nějaký letáček. Poslat všem to samé je hloupost, protože pokud máte nějakého zákazníka, který je prostě dobrým zákazníkem, tak vy ho nepotřebujete motivovat, aby třeba nakupoval. On nakupuje. Ale vy ho prostě chcete nějak třeba jakoby odměnit, protože víte, že nakupuje, tak prostě mu dáte nějaký dárek k něčemu. Vy třeba víte, že on by to stejně koupil, ale prostě chcete udržet tu jeho loajalitu. Na druhou stranu můžete mít třeba zákazníky, který teda kupují extrémně málo a vy teda chcete, aby něco kupovali. No tak těm lidem nabídnete slevu, řekněme, protože pro toho, kdo kupuje, proč byste nabízeli slevu? To je nesmysl, není důvod. Ale pokud chcete někoho získat, tak on tu slevu uvítá. No a tady je to strašně zjednodušený, ale když to pak budeme prostě rozpadat dál a dál a dál, tak vám vyjde, že ty lidi se dají prostě rozdělit na mnoho různých skupin a s těma prostě není jako účelem jim poslat všem stejný materiál. Visa udělala takovouhle kampaň, protože banky jsou na tom ideálně, ty mají prostě všechny ty údaje o těch lidech a oni rozjeli takovou akci, že každému klientovi Visy poslali na den jeho narozenin prostě takovou krásnou obálku, která byla takhle složená, tam je ten spoj, kdy se ho ptali třeba, jaké máš plány na 4. června. Má narozeniny ten člověk 4. června. Když to rozložilo vevnitř, byl tam horoskop pro toho člověka. Horoskop je jednoduché udělat, spárujete s jeho rokem narození a tak dále. Ale co je podstatné, vevnitř byly kupony. Ty kupony, krom toho, že byly pochopitelně vždycky na jméno toho člověka, tak ale hlavně odpovídaly jeho statusu, to znamená, odkud je ten člověk.
jestli má peníze, nemá peníze, je to muž nebo je to žena. Jako odstrašující příklad tohohle toho dávám vždycky nějaký materiál, nevím, jak se to jmenuje, Tesco, to posílá lidem, co mají Tesco card, tak oni posílají takový nějaký jako výpis s nějakými úžasnými kupony. A já tyhle ty věci, já jsem v tomhle divnej, ale já si ty věci nechávám posílat a z těch schránek to vytahuju, protože mě to zajímá, mě to profesně. A jako bydlím někde poblíž Kladna a když mi přijde teda ten materiál a tam se dočtu, že v Bohumíně otevřeli mini Tesco, to je jako super informace, jo. Já jsem v Bohumíně byl snad jednou v životě a rozhodně tam kvůli otevření mini Tesca nepojedu. Když tam jsou kupony na potraviny, které jsem v životě nekoupil, jo, a ani bych je nemohl koupit. Přirovnal bych to trochu k tomu. Představte si, že chodíte do Zverimexu, makro je taky krásný. V makru nemůžete zaplatit bez makrokarty, takže makro ví, co všechno jste tam kdy koupili. Dobře. A teď si představte, že v lednu nakupujete v makru granule pro kočky. V únoru granule pro kočky, v březnu a tak dále, jo. A permanentně vám budou posílat nabídku na granule pro psa. Možná někdo koupí psa na základě toho. Jo. Ale myslím si, že je to to, že vůbec nepracují s těma datama a je to strašná chyba. Tímhle tím chci říct, budete-li pro nějakou firmu vytvářet nějaký materiál, nějaký letáček, něco takového, zkuste na tím trošku přemýšlet i z hlediska nějaké prodejní strategie. Jestli opravdu by to někdy budete muset přemýšlet za ně a zkuste jim to předložit, ten koncept. My jsme kdysi navštívili jednoho zákazníka v Německu, který dělal takový poměrně jednoduchý materiál. Přijeli jsme tam s jedním zákazníkem z České republiky, vešli jsme do místnosti, tam byly 3 digitální stroje, nikde nikdo. Zákazník, který začal pochybovačně hledět, kam jsme ho to dovezli, tak my jsme se vydali hledat obsluhu, pak jsme teda nadšeně řekli, tam jsou, jsme je našli, kouřej venku. Chlapi kouřili venku, ale ty stroje tiskly. Tak jsme si byli podívat na ty stroje a bum, bum. A v takovém intervalu vždycky z toho vypadl leták. A3 4-4 sfalcovaná na půl 4 strany, 4-stránkový leták. No to tak koukali jako... No a pak jsme se o tom dověděli tu legendu. Oni dělají každý měsíc 20 tisíc. Tohohle toho letáku. Blbost dělat to na digitálu, že? To je velký náklad. No jo, ale on je každý jiný. Oni tam pracují s databází, představte si něco jako český Vitalant, prostě potravinové doplňky, něco na pomezí léků, suplementů a tak. Oni pracovali s databází a v rámci tohohle toho letáku bylo asi okolo 70 proměnných polí. Takže tam zjednoduším. Vážená paní Nováková, děkujeme, že jste si minulý měsíc zakoupila. Bum, obrázek, co si koupila. Jo. Možná nevíte, že ideálním doplňkem k tomu je prásk, obrázek ideálního doplňku. A oni prostě pracovali s tím. A vzadu byla i objednávka. A měli to tak vychytaný, vymazlený, že oni věděli, že paní Nováková si v lednu koupila balení, které obsahuje 90 tablet, to znamená únor, březen, takže v dubnu by se měla koupit nové. Ejhle, v dubnu paní Nováková našla akční nabídku na ty tablety, které koupila 3 měsíce předtím. Takhle to měli vymyšlený. Oni platili té tiskárně za tu jednu tiskovinu, jednu A3, obou straně potištěnou a jednou přeloženou, 1 euro za tohleto. 20 tisíc euro za tuto zakázku. Responze u tohohle byla v desítkách procent, co ty lidi si objednávali. To není o ceně. Mohli udělat 20 tisíc letáků, které by stály zlomek tohohletoho, ale prodali by toho strašně málo. A to je věc, kterou se u nás nepracuje. Jo, v tomhle je strašná síla a je důležitá, že tohle to může přinést peníze, zisk těm vašim zadavatelům. A v okamžiku, kdy oni budou mít více peněz z toho, co dělají a vidí, že vy jste jim k tomu jako nějakým způsobem přispěli, tak si myslím, že se nebudou bát a prostě budou to dále rozvíjet. Čili by to nedělali, tak by to byla pochopitelně hloupost. Tady jenom, jak jsem říkal o tom, prostě pošleme každému něco trošku jiného. Najdete určitě na webu nějaké věci, tady místo slibu důkaz, že opravdu ty KitKaty existují. Naleznete možná postupně víc a víc na webu různé ukázky aplikací. Tohle KitKat udělal takovou speciální sérii, že lidé mohli poslat své fotografie, dostali takovou krásnou kazetu, kde měli 10 balení těchto KitKatů, opravdu jako nádherná záležitost. Takže vidíte, že dneska už se to dostává prostě všude, všude možně a je to velmi zajímavé. Každopádně, pokud byste někdy chtěli nějakému svému zákazníkovi něco takového nabízet, tohle
tohle to není sranda. Jakmile jsou k tomu potřeba nějaké webovské aplikace, webovské portály, tak je to velice, velice profesionální záležitost, která není úplně levná. Oreo se rozhodlo udělat prostě takový speciální balení těch svých oplatek. A jak jste tam stačili zahlédnout tu ukázku, tak když to bylo zabalené normálně, tak se to v té Americe prodávalo za $2. Oni udělali takovou krásnou webovskou aplikaci, že byste si mohli vybrat takovou tu černobílou omalovánku, napolohovali jste si obrázek, zvolili jste si ten ústřední motiv, kde bylo to černé kolečko Oreo, zvolili jste si tam cedulku, ten nápis a mohli jste si objednat úplně krásné balení, které ještě potom přišlo ve speciálním kartonu, nicméně stálo už teda 10 euro. A lidé to kupovali mnohem více. Takže skutečně nemusí to být jenom o tom, že ten obal, ta tiskovina, co děláte, musí být nutně levnější. Vůbec to není pravda. To vyrobení může stát více, někdy i násobně více, než to bylo předtím. Ale strašně důležité pro ty lidi je, aby jim to přineslo nějaký užitek. Potom jako nemáte žádný problém to prodat. Takže zpátky k tomu Oreu. Jo. Tady vidíte, jak prostě najednou může krásně vypadat obal na nějaké sušenky. Ještě taková jedna podobná ilustrace. Stavte si kapesníčky Kleenex, nádherný dárek k narozeninám pro někoho za 20 korun, perfektní nákup. Nebo se dá koupit za 160. Je jich tam méně. Navíc jako obrázek svatby nebo vnučky vyvolá slzy, takže majitel krabičky spotřebuje kapesník. Tohleto se hodně týká vás designérů. Kofila, tradiční český výrobce, rozhodl se, že trošku zboří tu svoji tradici a že nechá vytvořit nějaký nový obal. Fajn, udělali grafickou soutěž, pak zasedla nějaká porota, nějací lidé tam něco vybrali 4 obaly, ty 4 obaly se vytiskly, někde byly nějakou dobu v krámě, pak to skončilo. Možná znáte soutěže Miss. V soutěži Miss je většinou porota, která volí tu Miss, a pak je ten národ, ten volí tu Miss sympatie. Málo kdy se to potká, málo kdy. Co je důležitý? My sympatie je trh. Takže ty technologie dneska, ty by umožnily, proto tady mám pro 4, mohli z toho vyřadit klidně návrhy, které byly stupidní, já nevím, pokud tam byl třeba Hitler, který kofilu, tak dobře, tak to asi nebudeme tisknout, ale mohli udělat prostě těch návrhů klidně 50, 80, mohl z toho vytisknout, mohli to dát takhle do obchodů a mohli sledovat a mohli nechat vyhodnotit lidi, co se vlastně prodává. Když to může udělat Durex, proč by to nemohla udělat kofila? Tady navíc zdůrazňuji jednu věc, že krabičky od Durexu málo kdo vidí, protože se většinou používají pod mě, nicméně v obchodě se používají. Teďka ještě chci už jako opravdu spět k nějakému závěru. Tady chci vás inspirovat k tomu, co je taky možné. Tady vidíte nějaký produkt, je to cyklomapa. A na ní je nějaká oblast, v které jsou reklamy. Když někomu řeknete, hele, ti tam dám reklamu, budete to stát 15 tisíc tady, jsem se zbláznil, ne 15 tisíc. No dobře, tak to místo prostě prodejte různě. Tenhle má víc peněz, tak si to zaplatí na víc mapách, tenhle má prostě méně, tak bude jenom někde. A i s tímhletím se dá variovat, to není problém prostě. Vím, dělám třeba 5 tisíc map, mám tam 4 políčka, dobře, je to 20 tisíc políček k prodeji, jo. A můžu s tím pracovat dobře, tak nechci být na každý mapě, tak na každý 5., 6., 10. I tohleto ty technologie umožňují. Nemusí to být všechno stejné. Tady prostě další funkce, které umožňuje digitální tisk. Jako, když to takhle vidíte, vzpomeňte si na to Ouzo, taky ty lahvičky koupíte 2. Tady taky to vytváří nějaký logický celek, taky to vypadá prostě pěkně. Takže i tyhle ty možnosti dneska máme. Jedna z těch věcí, kterou jsem zmiňoval v té pozvánce Edge Printing, to je věc, která je prostě velmi hezká, že vy máte, vizuálně to vypadá jako prostě potisk té ořízky, ona pochopitelně potištěná není. Je to o tom, že v softwaru zadáte tloušťku toho hřbetu, jeho rozměr, tu grafiku a on vám to potom rozloží na jednotlivé elementy, které natiskne tady na ty stránky a když se to potom ořízne, tak se to objeví najednou na tom tisku. Nemusí to být jenom takovéto obyčejné věci. Mohou to být věci, které jsou prostě opravdu nádherné a tahle ta technologie v té analogové podobě je strašně stará. Takhle ve starých knihách byste to našli, kde to potom ještě třeba překrývali zlatou a ten obraz se objevil až potom.
I takovéhle věci se dneska dají dělat a dají se udělat digitálně. To znamená, vy můžete udělat takovýhle zápisník a můžete ho udělat třeba pro nějakou firmu do kanceláře a každý může mít třeba z boku svoje jméno, takže nikdo nikomu to nevezme. Tohle to taky dneska jde. Co dneska digitální stroje umožňují? Tak umožňují prostě větší formát. Donedávna byl ten stroj limitovaný A3. Tam vzadu přečtete ty titulky. Všem dneska už prostě ty noviny mohou být i B2 najednou. A tohle děláme na digitálu. A když se podíváte třeba na nějaký katalog, tak prostě tohle to vypadá přece jako důstojně, takovýhle rozměr. Čili dneska ty digitální stroje nejsou jenom nějaké kopírky, které dělají A3, ale oni dokáží dělat opravdu, opravdu veliké věci. Jeden z těch příkladů jsou třeba balicí papíry. Ve světě se rozjíždí i výroba prostě personalizovaných balicích papíru, což je strašně fajn, že třeba malé děti neumí číst. A když potom tam dáte, já nevím, jeho fotografii nebo něco takového, tohle jsou jednoduché ukázky, tak prostě ono to pozná, že ten dárek je pro něj. Tohle to má taky ohromný potenciál. Krásná aplikace z oblasti knížek. Ten projekt byl, že vymysleli knížku pro holčičky a pro kluky a bylo to prostě o chlapečkovi a holčičce, kteří ztratili své jméno a ta kniha se generovala na základě jména toho dítěte a učila ho na příbězích písmena jeho jména. Strašně krásná záležitost. Jo. Prostě opravdu nádherné věci. Hrozně jednoduchá věc. Pivo, etikety na pivo. Tohleto pivo se konkrétně hodně pije v hospodách a oni tam dali různé průpovídky, čili zase nějaké pole, variabilní data. A vy ty data tam načítáte různě náhodně. Teď sem ty sedíte kolem stolu, koupíte si pivo, vemete a tam je napsaný, hele, kolega po pravé ruce koupí rundu. To se blbě okecá, jako jo, to prostě tak jo, tak on to dá, teď jako řekne, je, tak dejte mi jaký pivo. Zaplať všem rundu. Jo, prostě může tam být prostě spousta věcí a je to hrozně jednoduchý nápad, ale přesto byl strašně úspěšný. Když se dívám na tyhle ty věci, tak prostě tam je vždycky takové to peklo, ten barkód, který tam je. Ještě je hodně situací, kdy někde na něčem je nějaký barkód, teď se to sejme telefonem a teď tu člověku otevře ve webovou stránku. Wow, dobrý. Ale jako to už je dneska takový jako mrtvý. Dneska jako ten barkód může sloužit třeba v obrázek. Tady já jsem sem netahal ty filmy, ale na těchto těch plechovkách konkrétně běží filmy. A jedna firma ta to teda opravdu vychytala velmi hezky. Oni podporovali nějaký koncert hudební a jak měli ty plechovky v těch obchodech, tak chtěli nějakým způsobem přiblížit lidem, co na tom koncertu nebyli ten koncert. Takže ty, co to pro ně vytvářeli, tak teda udělali design té plechovky. A když jste na to namířili telefon, tak na té plechovce se vám spustil kus záznamu z toho koncertu. A vy teďka řeknete, tak ten člověk byl v tom obchodě, tak se to tam prohlíd a šel. Nešel, protože oni tam zadali i geolokace. A dokud jste ten obchod neopustili řádově o 300 metrů, tak se vám nespustilo nic. Protože oni jako to měli tak, že když to spustili, on si se analyzovala, kde jste, tak tady tě to nepustím. Hrozně hezká věc, jo. A tohle to je budoucnost. Tohle jsou věci, které ve světě už běží, k nám jednoho krásného dne doputují, ale ve světě už to běží. Tohle je pytlík na kávu. Já mám rád kávu, kupuju kávu. Je to občas žalostné, v čem teda ty pražírny tu kávu dodávají. Ale ten obal může být krásný. Lidé se zajímají o to dneska, co jedí, co pijí. Mají tam prostě, tady na tom jsou konkrétně příběhy těch farmářů z té plantáže, odkud to pochází. Zase popisy, takové ty základní věci, jako se týká u té kávy, jako je acidita a podobné vlastnosti. Tohle, to je taková jako vrcholná ukázka. Je to asi předposlední slide, ještě nebo dva ještě budou. Firma Café Pelé se rozhodla, že nějak přesvědčí lidi, že ta jejich káva je čerstvá. Tak to udělali tak, že se domluvili s místním plátkem de Estado de San Paulo a v okamžiku, kdy v těch novinách měli uzávěrku té titulní strany, tak okamžitě poslali data do tiskárny. Ta vytiskla ten obál, nalaminovala to, poslali to do té pražírny a oni udělali ty pytlíky, takže ráno, když přišli lidi do krámu, tak tam měli denní tisk a ve stejném pytlíku měli zabalenou tu kávu. Takže důkaz toho, že ta káva opravdu je čerstvá, je tady asi naprosto, naprosto stoprocentní. Jak jsem vám ukazoval předtím ten los, jo, tak chtěl bych se zmínit o tom, že
pro ty digitální stroje existuje hodně různých speciálních barev. Jedna z nich je barva, která normálně není vidět a je pod UV světlem viditelná. My jsme to použili na tom lose tehdy na té konferenci. Tohle je ukázka od jednoho obchodního řetězce, který rozeslal lidem pozvánku do jejich obchodu, kde vlastně bylo, že tam fakt dělají výbornou výprodej a že ty lidi by tam měli přijít a ať tam teda přijdou a v krámě zjistějí, co je vlastně teda vyhráli nebo jakou mají slevu. A ono to trošku pálí v té ruce, jo? Že když jako máte kupon 10% sleva, kašlu na to. Ale ty teďka nevíte, co tam je v tom lose. A prostě opravdu strašné množství lidí přišlo do toho obchodu, tam to takhle dali do toho black boxu s tou UV zářivkou a přečetli si prostě, jo, tohle, když si koupíš jednu košili, tak dostaneš, já nevím, knoflíčky zadarmo a tak. A byla to strašně úspěšná, jednoduchá věc. My jsme tohleto udělali na tu tombolu, na té konferenci, že prostě také lidé chodili a dávali to do toho, jak zjišťovali, váš los nevyhrává, jo, nebo získáváte tu a tu cenu. Jsou i různé speciální barvy, pak ty ukázky tady budu mít. Jedna z nich je taková krásná růžová barva, která navíc ještě svítí pod tím UV světlem, jo, což dokáže dělat prostě úžasné efekty. Je to tato barva. A je to prostě o tom, když byste třeba dělali pro nějaké kamarády, který mají noční bar nebo něco takového, nebo nějakou diskotéku, tak je to prostě úžasná věc, která se tam dá využít, protože tam ty různé lampy jsou a pak ty jídelní lístky a ty nápojové lístky, tak to tam může prostě krásně svítit. Čili i takovéhle věci máme k dispozici. No a poslední věc, a k tomu tady mám poměrně hodně ukázek, to se blbě vysvětluje, to na co si musíte sáhnout, to musíte vidět. To, o čem jsem mluvil, byl tisk. Ale další věc je dokončení. A i to dokončení dneska je digitální. Dneska už lze dělat, řekněme, reliefní lak, to znamená lak, který má nějakou výšku, nějaký profil, digitálně. Dneska jde dělat ražbu, slepotisk, digitálně. Všechno to lze dělat digitálně. Můžete udělat jeden kus, pět kusů, 10 kusů. Tohle ta ukázka toho certifikátu k té minci, těch se dělalo celkem 12. Je to mega zakázka. Byla poměrně solidně zaplacená. Na druhou stranu, poté, co byla zrealizovaná, tak se od té doby uskutečnilo poměrně velké množství zakázek, protože to byla excelentní věc. Vytvořilo se to tak, že nejdříve se udělal, on tam místo laku v tom zařízení nějaký polymer, tak se vytvořila v podstatě taková struktura, která byla ve tvaru těch dvou staveb. Vy to asi úplně nedrali, je tady stavba nějaký svatí. Potom se následně na to dala ta folie, takže ta folie se vytvarovala a potom se to ještě přetisklo. A vlastně vznikne z toho takovýhle krásný prostorový dojem. Takovéhle věci se dneska dají dělat digitálně. Máme tady takovou jako úžasnou knihu z Indie, kde jsou zase prostě věci, které dneska se těmi technologiemi dají dělat. A opět to jsou prostě digitální věci. Nejsou to věci, že byste prostě museli někam přijít a museli jste si toho objednat 10 tisíc, 15 tisíc. Ne, jsou to zakázky někdy opravdu, které jsou leckdy jen a jen o kusech. Ty ukázky tady mám, a protože já jsem tím dospěl k závěru, tak já bych ještě udělal jednu věc. Já vám tady pošlu takový nějaký jenom malý materiál, kde máte jenom takový stručný připomenutí toho povídání, nějaký obrázky, když tak nějak tu hromadu takhle pošlete dál a něco si z toho nechte. A abyste trochu věděli, o čem jsem povídal. A teďka, jestli máte nějaké otázky, rád je zodpovím. A pokud ne, tak nám dejte pár vteřin. Já to tady jenom malinko přeskupím a hrozně rád vám ty ukázky s kolegou prostě ukážu a řeknu vám, jak to vypadá, protože na tohle to si prostě musíte šáhnout, na to se musíte podívat, o tom nejde mluvit. Chce se někdo z vás zeptat k tématu? Já myslím, že vzhledem k pozdní hodině bych ten počet dotazů omezil na 1-2 a bude asi lepší, když se přímo budete podívat na ty vzorky. Má někdo nějaký dotaz na pana Bělíka? V tom případě já sám se obvykle ptám, ale dneska to vynechám ve prospěch možnosti prohlížet si přímo na místě ty ukázky. Takže já vám moc děkuju a kdo chce, pojďte se podívat, ať vidíte zblízka ty nejrůznější možnosti ražby a potisků a folií a dalších efektů, které pan Bělík přines. Já než sundám ten mikrofon definitivně, tak s těmi, s kterými se tady nepotkáme u těch stolečků, tak jim poděkuji za to, že mi dokázali takhle strašně dlouho poslouchat.
kdo ještě možná stihnete nějakou závěrečnou bitku v prezidentské prostě debatě, kdo budete odcházet. Takže mockrát vám děkuji za pozornost a jinak tedy, kdo se chcete podívat, tak půjďte sem blíž. Děkujeme.